Jargo, tady se člověk spravedlnosti nedovolá. No, tak on se nedovolá nikomu vůbec, že? A doufám, že ten Mišák za to nebude chtít půlku peněz, když to tady celý odřel. Proč, co to tady voní? Co ti to tam voní zase, co děláš? Ne, člověk ho chvilku nehlídá, on už tady zase něco vyvádí. Vařím sádlo, dělám škvarky. Ale my si musíme rozdělit role nějak, ne? To je základ. Základ na guláš máme ve vedlejším hrnci. No tak to já už si ohlídám, jo. Co tam zase chceš dát potom? Základ na guláš máme cibuli, dělanou na sádle, použijeme vepřovou plec a lepší ořez, který nám zbyl z bourání. Máme tady srdce a jazyky, máme tady syrový játra. Tak jako další koření budeme potřebovat papriku, pepř, česnek, nový koření, majoránku nakonec, samozřejmě sůl a celý vlastně po zatažení toho masa prolejeme vývarem z masa a kostí, který máme v kotli vedle. Tak pojď, já jsem ready. Káš? A jo, máš to hezký, přidáme si maso. To je základ, co? Paráda. No pojď, pojď. Pojď, pojď. Krásný. Pojď se práší za kočárem. Ještě mi pojď. Ještě nám se toho vejde. A jo. Tak, máme tam to libový maso. No víš, takhle to vypadá, když do toho člověk dává srdíčko, no. Vidíš to, srdíčko a jazyk musíme přidat taky. Pojď s tou hercnou. Tak. Máme to tam, játra tam přidáme až naposledy. Tak, nahážem tam koření. Přidáme si sůl. No pojď tam. Jeď. Pojď. Ještě hrstičku, jeď. Tak. Dobrý. Takže sůl. Přidáme si pepř. Letý. Jo, většinou je dobrý to sypat přes ruku, kdyby náhodou to uletělo, aby jsme to zbytečně nepokazili, nemuseli ředit a další a další. Tak, pepř máme, přidáme si papriku. Tady používáme Astru 160. Kdo má rád pálivější, může přidat i nějakou silnější. Může přidat i chili floky. Tak, přidáme česnek, máme tady granulát. A můžu jste na zahrádce jenom tak, granulát. Paráda. No, letos je to moderní. Tak, přidáme trošku novýho koření. Jenom tak pro vůni. A majoránku použijeme až nakonec. Ona by nám při takhle dlouhý tepelný úpravě hořkla. Tak, teď to budeme, teď to zatáhneme prostě, dejme tomu cca 15 minut, 15-20 minut máme velký množství. Jo, samozřejmě menší množství je to rychlejší. Zatáhneme a budeme podlejvat vývarem. Tak, my si tady děláme škvarečky, koukáme, že už máme rozpuštěný nějaký sádlo. Škvarky musíme dělat pomalu, pravidelně míchat, nejlépe s odklopenou pokličkou, protože cílem toho škvaření je dostat z toho sádla vodu. A škvaříme opravdu pomalu a vlastně by do zlatavý barvy. Teďka v tuhle dobu máme ještě čas, dejme tomu třeba 3/4 hodiny, opravdu, jo, děláme pomalu. Co, Čendo, už to máš zarestovaný? No jistě, já čekám jenom na tebe, čověče, Mišáku. Tak to podlejeme, vezmeme si vývárek z kotle. Tak. No pojď, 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 no, pojď, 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 ještě můžeš, a už to klop. Už to klop. Jo, klopím to dobře, pan Lorenz. Ne. Teď jo. Dobrý. Teď to zhruba hoďku a půl podusíme. Tak dáme pivo. Dáme pivo, půjdeme si nakrájet játra do guláše. Furt je co dělat. Slyšíš to, Berti? Pořád je co dělat. Uvařenýho guláše si přidáme játra, dáváme je tam z toho důvodu takhle později, že čím díl se vařejí, tím víc tvrdnou. Tak, dáme si je do gulášku. Co, jsme hotoví? Ne, Čendo, ještě si dej 20. 20, tak to je přesný. Ty mi pak řekneš, ne? Jo, určitě. Jo. Tak a 10 minut před koncem guláše si dáme majoránku.
a za 10 minut můžeme nandavat. Moravské mysli se nám povedlo pěkně do zlatova, parádní předkrm. A gulášek hezky s cibulkou. Už se těším, až budeme tvořit další zabíjačkový dobroty.